Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska tu máme takovýhle velikonoční speciál, je to opravdu rychlé a opravdu jednoduché. Mám tady tenhle creative paper, což je vlastně papírové klubíčko a z toho budeme dělat takovéhle malé držátka na vajíčka nebo takovéhle malé hnízdečka a já jsem si tady připravila barevné vajíčko a to je docela, myslím, dobré si to poměřit podle toho vajíčka, které máte doma. Některá vajíčka jsou menší, některá větší a teď už si ukážeme, jak to celé bude fungovat. Tak jak jsem říkala, je to Creative Paper od Rico Design. A je to tedy takováhle papírová vlna, kde se to dalo nazvat. Je to tak pro čtyřku nebo pro šestku háček. Je to opravdu hezký materiál na výrobu nějakých doplňků, dekorací nebo dárečků. A dneska si z toho vyrobíme tedy tyhle držátka na vajíčka. A začneme tedy takhle jednoduše uzlíkem a už se do toho můžeme pustit. Tak, máme to tady navléknuté na háčku a vlastně se s tímhle materiálem nechá pracovat jako s vlnou. Je to tedy takovéhle pevnější, jak vidíte. Tady to takhle stojí, že se to neohýbá nebo nevisí a hezky to drží a tvar. Tak a mám tu 7, 8, 9, 10, 11, 12 těhle oček. A vydává to tady takový zvuk jako papír. Tak a tady to uzavřu a mám takovéhle velké uháčkované kolečko, to je můj základ a na to teď přijdou ještě další dvě řady oček. Tak a tady takhle zapíchnu. Tak a protáhnu. Někdy je to trošku těžší s tímhle papírovou vlnou rozpoznat, kde jsou ty očka. Ale já tady zapichuju do těch jednotlivých oček a doufám, že to bude vidět trošku potom, až dokončím tu řádku, nebo že to tedy bude líp vidět. Tak a tady tímhle způsobem pokračuju dál. A jde to tedy docela rychle. A naše hnízdečko pro vajíčko už bude skoro hotové. Tady už jsem se dostala na konec. A řádku zase ukončíme. A takhle to vypadá po zakončení té druhé řádky. Je to ale ještě trošku malé, nebo ne zas až tak vysoké, aby to vajíčko udrželo. Jak vidíte, tady takhle zapichuju do jednotlivých oček. A teď další.
Je to tedy trošku těžké na rozpoznání, ale já teď dopletu celou tu řádku. Jsem tady teď úplně na konci. Tohle bylo to první očko v téhle řadě a tím to zakončím a tím už vlastně bude stačit na tu výšku. Jestli to chcete mít ještě vyšší, tak samozřejmě můžete ještě udělat další řádek, ale já mě tady bude stačit. Tak tohle tady vytáhnu a můžu zabodnout tady do toho prvního očka a takhle to protáhnout a tady to vlastně takhle protáhnu zase nazpátek a tím se mi to tedy zakončilo i i se mi to hezky zakončilo a já ten začáteční a koneční, nebo ten začátek a konec takhle zauzlíkuju a tím to bude mít vlastně i uzavřené a jenom to jednoduše odstřihnu a to, že se to teď vlastně nějak vypárá, nebo že se to začne párat a rozpadat, to nebezpečí úplně nehrozí, protože je to opravdu pevný materiál a tím už je naše malé hnízdečko hotové a já tu mám dvě vajíčka a ty takhle hezky sedí v těch hnízdečkách a myslím, že je to taková hezká velikonoční dekorace. Budu se těšit za palec nahoru, jestli se vám tohle video líbilo. Pro více videí navštivte náš kanál a tam můžete odebírat zdarma. Já se budu těšit na vaše komentáře. Pište, jestli jste tenhle návod vyzkoušeli, nebo pište i nějaké vaše návody. Já se na to budu těšit a taky se budu těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.